OK. Tak právě se díváme na aplikaci, která spolupracuje mezi náramkem a tímto tabletofonem od Huawei. Yeah, go ahead, please. Aplikace se jmenuje Huawei TalkBand. Vidíte, že zde jsou možnosti třeba měření vzdálenosti, můžete si počítat, jak dlouho cvičíte a tak dále, kolik kalorií jste spálili. Yes? The two major fitness functions. This is the step you have run. This is the sleep time you have sleep. And put it on the, this you can see the video. Přiznám se, že mám velký problém rozumět. Yes? Because the Tak tady vidíme časovou osu, která nám zobrazí tu naši aktivitu. Bohužel data jsou prázdná. Aha. And this is the diagram of the sleep. Ano. Tady bychom viděli sleeping diagram, to znamená vlastně sinusoidu toho, jak spíte. Mhm. In future, we will give you more function, but you can share your results with your friend. Yes. Ano, takže bude tam v budoucnu nějaká funkce, kdy vy ty data budete moci sdílet se svým kamarádem. Aha, tak tady jsou opět nějaké funkce spojené se spánkem. Burn the power, burn the calories. Burn calories, yeah. Aha. And this is the configure function. You can configure your information. Ano, tak tady si zadáte vaše údaje, výška, váha, datum narození a tak podobně. And also, Takže tady si uděláte nějaký váš cíl toho, čeho chcete dosáhnout, kolik třeba kroků chcete ujít a tak dál. Also, there is a very useful function, and by this function, you can remind you to exercise, to move, because when you work in your office, I think you will stay too long time not move. It's not healthy for you. I remind you. Vůbec nevím, no, dobře. And this function is very useful for smart alarm. When you sleep with your boy or your wife, you don't want to wake them up, so you make a smart alarm. Ano. This alarm will shift you on your wrist. Takže smart alarm, to znamená, vzbudí vás v okamžiku, kdy vyhodnotí ta aplikace díky náramku, že už nemáte tak tvrdý spánek. Připojení přes Bluetooth samozřejmě. OK, thank you very much.